Toto je nový prostředek, když potřebujete, aby vaše manželka či kdokoliv jiný zmizel. Sledujte, jak funguje. Vypadni, zmiz, zmiz. Vidíte? A nikdo. Když si vzpomenete, že nemáte umyté nádobí, či udělanou nějakou práci, řeknete, pojď sem, prosím, pojď sem, potřebuji umýt nádobí. A je zde. Zakupte náš prostředek na čísle 222 111 33 12 Honza D.